Město Jeruzalém najdeme v Izraeli. Snad žádné jiné místo na světě nebylo svědkem tolika krve prolití. Po tisíce let se o Jeruzalém vedly války. Věřme, že budoucnost přinese tomuto nádhernému 3/4milionovému městu pohodu a klid. Zaslouží si oboje. Vždyť jeho název znamená město míru. Výraz Salem ve staré hebrejštině značilo mír a slovo Jeru je možné přeložit jako dům nebo město. Jeruzalém si nejlépe vychutnáme v roli pokorného poutníka. Kráčíme ulicemi, kterými pochodovala historie. Historie tří světových monoteistických náboženství. Nesnažme se soudit ani srovnávat židy, křesťany a muslimy. Mnohem přínosnější bude mlčky procházet jejich svatá místa a snažit se porozumět jejich kultuře. Není to jednoduché, ale válek mezi nimi bylo už dost. Nastal čas nenásilného dialogu. To je jediná cesta k pochopení, vzájemné úctě a zblížení. Pro turisty z celého světa je asi největší atrakcí takzvaná křížová cesta. Procházka po Via Dolorosa je ryze turistická atrakce. Trasa je sice vděčným tahákem pro poutníky ze všech koutů světa, ale nemá naprosto žádný historický základ. Navíc se v průběhu staletí velmi často měnila. Celkově 14 zastavení pomyslně kopíruje Ježíšovy kroky od místa, kde byl odsouzen, až na vrch, kde byl ukřižován. Místo ukřižování Ježíše Krista se nazývá Golgota nebo taky Kalvárie. Na údajném místě Ježíšova ukřižování stojí už více než 1600 let křesťany nejúctívanější svaté místo – chrám Božího hrobu. Chrám je tvořen třemi vzájemně propojenými kostely. Stavby stojí nejen na místě ukřižování, ale i na místě jeskyního hrobu, kam Ježíšovi stoupenci a žáci uložili jeho tělo. A samozřejmě stojí i na místě jeho zmrtvých stání. Oh,
Mece a Medině je pro muslimy Jeruzalém třetím nejsvětějším městem. Chrámová hora, nazývaná také jako chrámové návrší, je jakýmsi symbolem Jeruzaléma. Jinověrci mohou na chrámovou horu vstoupit pouze takzvanou Maurskou bránou v jihozápadním rohu chrámového návrší. Chrámová hora má zcela jinou atmosféru, nežli ukřičená Via Dolorosa nebo předspaný chrám Božího hrobu. Rozlehlé dlažené prostranství budí respekt a vyvolává v člověku úctu. Je to místo opředené spoustou legend i historických spekulací. والذين كفروا عما أنذروا معرضون قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء. Masivní západní zeď chrámové hory v Jeruzalémě se nazývá zeď nářků. Říká se, že veliké kamenné bloky v jejich základech pocházejí ještě z prvního Šalamounova chrámu. Mnohem pravděpodobněji je však zeď zbytkem podpůrné zdi chrámu Herodova a i tuto informaci je třeba brát s rezervou. Jedná se o obrovskou nezastřešenou synagogu. Ke zdi se přicházejí modlit Židé z celého světa a společně s nimi samozřejmě turisté. Do štěrbin mezi kamenné kvádry se zasouvají papírky s přáními a modlitbami. Kdo nemá papír a tušku, může svá přání do zdi jednoduše pošeptat. Žádný muž se nesmí ke zdi přiblížit bez pokrývky hlavy a při odstupování ode zdi se nikdo nesmí otočit zády. Je potřeba ustoupit minimálně 10 kroků pozadu a teprve poté je možné se otočit. Muži a ženy se modlí odděleně, mužům je vyčleněna větší část vlevo a ženy mají svůj malý koutek v pravém rohu. Nádherný výhled na staré město s jeho dominantou chrámovou horou skýtá Olivová hora. Některé prameny ji nazývají také Olivecká. Hora je už odpradávna posvátnou lokalitou. Už před mnoha tisíci lety na ní obyvatelé města hloubili své hroby. Dnes se na Olivové hoře nachází velký židovský hřbitov. Židé nosí na hroby svých drahých kamínky a oblásky. Olivová hora je spjata také s údajnými místy posledních dní Ježíše Krista. Asi nejznámějším z těchto míst je Getsemanská zahrada. Mezi olivovníky, a ten nejstarší údajně pochází ještě z doby Ježíšovy, se Jidáš dopustil své zrady. Polibkem ukázal římským legionářům, koho mají zatknout. Z kdysi rozlehlého olivového háje dnes zůstaly sotva 20 zkroucených a hrbolatých stromů. Vedle pečlivě udržované zahrady stojí chrám národů. Stojí na místě, kde se údajně Ježíš modlil před svým zatčením. Současný chrám, kterému se říká také chrám zápasu, byl postaven v počátku 20. století za finanční podpory 12 států. Pomineme
Vezmeme-li duchovní rovinu, je Jeruzalém místem, kde se střetávají marketingové zbraně organizací hlásajících, že jedině jejich Bůh je ten jediný pravý. Ze zhora z nebes je pobaveně musí sledovat ten opravdu jediný pravý Bůh, protože dle mého názoru je jen jeden jediný. Jeden stejný pro všechny, přestože ho nazývají po celé planetě rozličnými jmény. V Jeruzalémě tedy pobaveně sleduje tisícileté hašteření jeho malých dětiček, hádajících se na společném pískovišti, která ze stejných lopatiček je ta jediná pravá. Nerozumím vzájemné, často až militantní netolerantnosti komunit, které po staletí žijí v těsném sousedství. Souhlasím s nutností vyznávat určitá morální pravidla, jinak by ve světě vládl absolutní chaos. Prosazování těchto pravidel, ať už morálních nebo společenských, lidé stále více zapomínají na vzájemnou slušnost. Ta se často velice rychle vytrácí. Ke škodě všem, kteří zapomínají na skutečnost, kterou často a rád opakuje jeden můj moudrý přítel. Slušnost totiž v žádném případě není slabost. Thank you.